Takže zdravíme. Tohle video bude o tom, co jsme slíbili, jestli to někoho bude zajímat. Zajímá o tom, co používáme na našich tripech a jízdách. Nemyslím tripech, ale myslím... To jsou liney, to nejsou tripy. Myslím mototripech. Už máme nějaký kilometr najetej. A začínali jsme jako jezdit tak cirkusáci, že prostě jsme jezdili nabalení jako velbloudi. Fakt toho bylo hodně, jo. A ono je účelný prostě nevést skoro nic. Nejlépe nic. Ona ve finále, když končíte na tripu, tak zjistíte, že vlastně se vám všechno vyjde do těch dvou kufrů. No, prostě ono to není důležitý. Takže co se týče hadrů, tak já použiju výhradně výrobky armády České republiky. Jelikož jsem zaměstnanec, tak používám jejich věci, protože jsou prostě dobrý. Tam není co měnit. Proč bych si koupil věc, která je jenom modrá a tady to je zelený. Prostě používám termoprádla armádní. Já používám značku Ruka, což jsou, myslím, Finové, a teďka jsem přešel na český Klimatex, pak jsou levnější a jsou stejně dobrý. No, Ruka prostě jsou drahý, zbytečně. Stejně potom, my jsme takový prasáci, že se v tom někde válíte na trávě a radši se budu válet v triku za 300, než abych se válel v triku za litr, jako jo. To se mi je úplně a stejně nesmysl. Klimatex nebo Ruka, no. No, prostě normální oblečení, nebo chodíme do, jak se jmenuje ten krám sportovní? Decathlon. A tam se dá koupit spoustu věcí levných, které jsou dobrý. Oni vám vydrží jenom tu jednu ten sezónu, trip. Ale to nevadí. Takže Decathlon fakt zásobuje flísky, trika, fakt Decathlon je výborný. To by bylo oblečení spodní. Vrchní oblečení, začínali jsme prostě klasicky, chodili jsme do bikersu, protože člověk je neznalej. A bikers nemá špatný výrobky, ale pak si najednou, že si koupíme něco jiného. Takže začalo se nosit něco jiného. Ale nakonec jsem tam skončil stejně, protože jsem si chtěl koupit oblečení od Lindstrands, že jedu na Island, že tam je zima, ale koupovat oblečení v sezóně, jako v polovině, už nekoupíte, protože když je takovej ten univerzální, nějakých 170, 180, vážící 80, 90 kilo, s nohou 9, tak zjistíte, že vlastně všechno je vykoupený a dovoz tady těch značek a doby koronavirové. Univerzální velikosti, prostě oni to sem nepřivezou, anebo za měsíc to už je konec, takže kupovat na začátku sezóny, ale je to zbytečný. Zbytečný kupovat drahý hadry. Dobrý je kupovat věci na výstavě a tam vždycky dávali třeba 10% slevu, no, nebo takové. Ale jako jak někdo jezdí, má třeba Klim nebo Touratech, to je zbytečný prostě. Zbytečně, ty peníze, co dáte za tu bundu, jeďte na 14 dní někam, třeba do Polska. Zbytečný. Já jsem si myslel, že Island, to zatím nás jako nejvíc zimní trip, bude jako těžký, ale není. Já mám kalhoty na zrany. Oman jsem si koupil ty poslední, co používá bikers. Perfektní kalhoty, perfektní. Používám je s tou vnitřní, protivodní, tou membránou a super kalhoty. Nemůžu říct o nich ani nic špatný. Super, prošli, suchý. Bundu mám MBV, to lime, takový to bílý. To je jejich minulej model. Super, kalhoty dělali hrozný, ty se rozpadaly. Ale bunda je parádní. Samozřejmě tady s vložkou proti membráně. Já mám všechno od Revitu, páč jsem dal na recenze. A? Jo. A jsou to dobrý hadry, ale ne asi na Island, no. Když tam máte tu nepromokovou vložku vevnitř, tak jako to je taková nepromok, neprofuk. Nemusel jsem, i když tady byla fakt zima, nemusel jsem používat tu teplnou vložku. Já taky ne. Bylo teplo. Vůbec. Pořád bylo teplo. Když tam máte tu nepromokovou vložku a byli jsme mokrý fakturch, tak jako hadry mě nesklamaly, zklamaly mě boty. Boty mě zklamaly doopravdy, protože jsem si myslel, že něco dají a vlastně jeden denní trip offroad, kde se brodilo, tak jsem si myslel, že jako... A celý ten jeden mokrá noha. No, nedali až, to. Až teď mu to vyschlo. Dva dny zpátky, možná už to bylo super. No, to je jako, jedete se na 10 dní, na 8. Tak to zklamalo, to vím, že příště no. Si je fakt nekoupím a koupím si asi to, co má brácha, no. Říká, že jsou dobrý. No. A byli tady kluci z Německa, s kterými jsme se bavili a měli ty samý boty. Prostě jako, fakt jezdí spousta lidí, jezdí CD, Adventure, anebo dneska jsem viděl i několikrát formy. Ty jsou formy taky mám, jako, ty nejsou špatný, ale taky namokly. No, no to jsou takový ta lepší střední třída, ale jako všichni tady, i ty jako, co mají jako dost peněz, co jezdí ty lepší bavoráky drahý, tak prostě mají ty seedy. Revity neměl nikdo, jsem neviděl na nikom, všichni prostě většina seedy. To, jako, to mám jako z Revitu, mám, já bych řekl, že jednu z těch nejvyšších řad, co se týče oblečení.
jo, že boty mám tu nejvyšší řadu úplně a oblečení. Rukavice jsem si kupoval drahý Gore-Texový. Revity. Revity jsou perfektní, drží, chrání, sedí dobře, ale asi nejsou z Gore-Texu. Prostě zase zklamání. Zbytečný vyhození peníze. Přesně tak. Já používám od té doby, co jsi na motorce, prostě for Speed Racing rukavice. Většinou řadu SG, 1, 2, teďka mám dvojky, tam si se mi rozpadly. Super firma na rukavice. Sice jsou kožený, že vám nasajou, ale jsou perfektní, úplně jemňonký, jak mejdlíčko. Fakt můžu doporučit rukavice od Fossit Racingu a stojí 15-2 tisíce a vydrží vám 4 sezóny. Úplně bez problému. Když potom se nepilujete chodník jako prstama, když je člověk línej, že jo, tak prostě fakt vydrží. Dobrý rukavice. Takže to hadry bychom měli za sebou. A teďka co vozíme, jo? Ponožky doporučuju fakt nějaký... Dlouhý, podkolenkový. No, ale takový, který nemají nahoře gumičku, protože při 10-hodinovém tripu... Vám to začne řezat nohu. Takže já mám motorkářský ponožky přímo a jsem s nima spokojený, no, jo. Prostě s nějakou takovou gumičkou, že vám to drží nahoře, což je sice krásný možná do lyží, ale na ježdění na dlouhý, na motorkáře, když potom jedete ve vlhku, tak tu kůži máte takovou mokrou a už je taková jemná. A ta ponožka se vám do toho vytetuje prostě, to vám dová, mě to samý spodní prádlo, trenky doporučuju, nějaký lepší švy nebo beze šví prodávají pro nás, pro motorkáře, protože když jedete fakt těch 10 hodin, tak ty švy máte občistlý v prdeli a bolí to pěkně. No a ono vám to rozřízne tu kůži, to je prostě na houby, mě to tady ponožky prostě, já nevím, no nepříjemný věci. Já krčník, klasický kus bavlny, něčeho. Ne, já mám, hele. Ten jsem koupil kdysi v Tesku a ten to už mám snad 10 let prostě. Uvažujeme, jako by jsme uvažovali, možná pořád uvažujeme nad tou Rebek Vestou, asi to není špatná věc, ale pořád to stojí 15, 16, no. 20 tisíc a to snad, je, radši pojedu do Rumunska. Snad to nikdy nebudeme používat, no. To nikdy nebudeme potřebovat. No, cože teda potřebovat, pak máme klasický, jako Decathlon je krám pro Čecha si myslím, který myslí rozumně a uvažuje. Ale tady spousta lidí má věci Decathlon. Jo, stany hodně. Kuveča, nebo jak se to jmenuje, Kuveča, to je to jejich, no. Jako, hodně to má lidí, no, tady, jako. To jako není špatný, a jestli se vám to rozpadne po dvou sezónách, tak ať se to rozpadne, koupíme si nový, že jo. Stan máme dobrý. Stan jsme investovali před pár lety do Hanahu Set 3. A To už je hodně let, no. Hodně let. 5, 6, 7 let. Koupili jsme si dva stany. Protože jsme jeli nějaký trip, myslím, někdy jsme někam jeli. S tím, že prostě jeli jsme v té době 3 lidi, aby jsme se vyspali kvůli soukromí partnerce. Takže my máme furt dva stany, který používáme jenom jeden, protože ten furt drží, tolik let drží. Nepromokne, nepáře v bouři, se akorát takhle, když ho správně zaaretujete, perfektní stan, to je jako výrobek. Čekali jsme na Islandu nějaký doopravdy brutusy, ale to jsme jsme zašli brutální na Slovensku. Bouři na Slovensku, no a stanic? Doopravdy stan nebyl ani zakotvený šňurama, jo, že jsme ho drželi zevnitř, jo, ten se úplně skoro ležel, ale vydržel. Jako. Perfektní. A nepropustil. Takže jako set trojka od Hanahu, jestli ho ještě vyrábí, to nevím, nebo dělají nějaké, kupujte. A ale je pro dva motorkáře, pro dva lidi. Není, jo. Vy není tam pro tři, pro dva motorkáře. Není pro tři. No. Tři byste se tady zbláznili. No, je to prostě, dva je to perfektní komfort. Mezi náma i fuka na další karimatku. No a teďka karimatky. Já jsem celou dobu jezdil vždycky jenom deku. Já jsem neměl nikdy karimatku. Brácha jezdil karimatky a já můžu říct, že teďka poprvé jsem si koupil na Island karimatku, ale už jsem přemýšlel, že jich chci malou, jo. Takže ty jezdíš dlouho času na fukovací karimatky. Já jezdím pořád na fukovací, no. A jde o tu velikost. Ty máš takovou tu už docela jako obrovskou. No ale tak je to, když to smotám, tak je taková dle, dejme tomu. Jo, když to je nádobí od Pingvínu, k tomu se to sem dal. Takhle velká. No, takhle velká. Já jsem teďka na Alze koupil v akci, to můžu teda říct, Husky karimatku. Husky jmenuje se to Husky Fury 5 na fukovací karimatka. A velikost té karimatky, já nevím, jestli jak bych to přirovnal. No, to je prostě, pojďte se takhle, takhle prsty. Když to zabalím, to je perfektní. A spím na ní, je ripstopová. Nebyla mi zima. Na fukovací. Můžu teda říct, že jsem udělal dobrý kup. Stála asi 1000 korun. 1079 byla v akci podle barevnosti. Mě to jedno, jak to má barevný. Perfektní karimatka. A hlavně ta skladnost je perfektní. Doporučuji. Já mám teda karimatku od Kolemana. Nějakou lepší. A konečně mám karimatku, která ten trip vydržela a nevyfukuje se. To znamená, že pořád drží ten nafouknutý vzduch. To je první karimatka po dlouhý době, která neuchází prostě. Jo. Takže Koleman, Husky, karimatky. Preferujte prostě
aspoň ať má 5 cm, když je nafouklá. Jo, no. A co nejmenší velikost. Furt všechno co nejmenší, to je důležitý. Ani váha tak není tak důležitá, jako velikost. Motorka to uveze. No. No a spacáky máme klasický... Klasický od Pingvínu. My, jako dobrý obchod je for camping, tam jsme nakoupili hodně. A já používám... A dobrý je kupovat v akcích zrovna. No jasný, nejlepší je v zimě, že jo. Já mám Blizzard, Karel má Mistral. On... Já mám Mumii. No. Mumii, já nemůžu mít Mumii, jo. Já se potřebuji hejbat nohama, když spím. Což si na to lidi dejte pozor, když kupujete spacáky, protože někdo to nemůže. Já jsem takový vrklavý typ, že se hodně převracím. A já nemůžu mít nohy jako v Mumii, protože by mě natekly, protože bych se nevyspal. Já musím mít klasickou rovnou rouru, kde si udělám sedánek a lehnu si. Já teda musím říct, že za celou dobu, co jsem tady byl, tak jsem ten spacák zapnul jenom jednou. To já ne. Jinak to... jsem pořád jenom přikrytý spacák. Já jsem tam zaplul, jak do rakety, a koukal jenom oči. Já mám takový menší. Oči ne, jenom vlasy. No, ale teďka. Podle mě na mě je ten spacák velký. Když ho zabalím, trošku ho zkomprimuju, tak je velikost helmy. Nechci takový spacák. Je perfektní, nechám si ho do práce, tam je to jedno, ale budu se pídit po nějakým polovičním, který bude stejně výkonný. I kdybych si dal víc peněz za něj, prostě ta velikost je, zabírá zbytečné místo. Perfektní věc, malej nafukovací polštářek, který když potřebujete venku, tak si ho dáte pod prdel. Decathlonu. To je značka Trim, já myslím, že to je for camping. A perfektní, buď to na něm sedíte, anebo na něm máte hlavu. Nepoužívám. Jako, já musím mít polštář. Já ne, já si dám takže... hadry, bundu nebo kalhoty pod hlavu, nepoužívám, to nepotřebuji. Pak vozíme deku. No, tu jsem vozil já, jako vozím ji pořád, že jsem si ji dal vždycky pod sebe, ale... Ne, já taky vozím deku, a teď jsem ji nevzal, protože jsme zkoušeli to místo míň a míň. Pak používáme klasický buggy. Máme 30 litrů, myslím. Že z Alzy. Z Alzy, no. Tak ale říká, že už je to nedostatečný pro tebe. Je to málo, no. Potřebuji aspoň 50 na příště. Já mám ten SV Motech 350 a jak když tam dám, vozím tam ten stán a můj spacák, tak tam mám mý místa, prostě musím ten spacák zmenšit, na tom budu pracovat. No a teďka. Vaříme, my si vaříme, jo. My nejezdíme moc do restaurací, protože za prvý většinou peněz dáme buď za benzín nebo za samotný ten trip. A tím pádem musíme se šedit na tom jídle. Ale nebychom se já jako šedili. Já nevařím. Jo, já vařím. Takže v to vaření, jestli to někoho zajímá, tak tomu vysvětlím, jak jsem se dopracoval. Jo. Já jsem začal na tom, že mě baví vařit. Jako jo. Takže jsem vozil si i takový, měl jsem vejce, kde jsem měl takový ty umělý bakle, kde jsem měl třeba 6 vajíček. Na to jsou takový speciální, prostě to zmášete. Cestovní pro tripy. 6 vajec, pánvičku. Různý hořáky a tamhle spousta koření. To časem prostě jsem úplně odboural. Přešel jsem na jednoduché věci. Nádobí používáme od Pingvínu. Jsou to 4 věci. Je tam jeden hrnec, velký, v tom je menší a pak 2 malý. A ještě vevnitř se vejde klasická bomba velká na plyn. 470 gramů. Tam se vejde dovnitř. I s hořákem. Což je dobrý. A léta jsme to používali. Tady ten systém. Bomby si doplňujeme sami. Jo. Na AliExpressu jsme si udělali, koupili takovej bazmek. Hadičku s ventilem a normálně na klasický velký bomby doma u grilu. Si dáte na vyvýšené místo a ono vám to přeteče do týhle malý bomby. Akorát si zvážíte, že máme nějaké 650 gramů jako i z náplní, takže to jenom hlídáte. Aby vám to neto. A důležité je ty bomby, aby vám vydržely ze spoda, si je omotat izolačkou. Jinak reznou. Jinak vám reznou a to je na hovno. Že si uděláte izolačku poctivě. A pak my tu bombu máme kolik let? Spoustu let. No, máme 2 a ty vlastně máme furt stejný. Jenom si je vždycky naplňujeme. Možná letos jsme vzali poprvé 2 bomby, jinak jsme... Jo, vždycky jsme jezdili na jedný, ale udělali jsme dobře, jsme vzali 2, jestli tady je to... Prostě tady spousta věcí odchází. Používáme třeba plynový hořák od Pingvínu, taky originál. Má 3500 W výkon. Máme 2 a co dobu používáme, ale tady se prostě rozpad. Jako jo. To teda je, ne, to vám jako to ukážu, to jsem nezažil. Tady, jestli je tady nějaký agresivní prostředí, jako vzduch, nebo je tady víc toho, prostě velký zklamání od Pingvínu. Možná se tady musí víc toho plynu, jako aby to bylo silnější, no, aby se to nedal. No. On prostě se rozpad, to nemusím ukázat, prostě se rozpad. Ten hotovo, takže ten tady nechám, na památku ho nechám. Takže tady v tom Pingvínu by měl zapracovat. Ten hodíme do moře, až pojedeme. To neodáme, do koše. Prostě schořel. No a teďka to vaření, jo. Tohle je celá moje kuchyně. To je kdysi taková taštička, co jsem koupil někde. Kde se nosí věci na to, na, když je člověk raněný. Lékárnu mám na starosti. Lékárna voják, jo. Karel jezdí lékárna. A teď 4 věci. Tady dělají takový baňky, co jsou vlastně nenafouklý PET lahve.
To se dál mají koupit klasicky někde v nějakých buškrav shopech. A používám 4. Grilovací koření, sůl, peps, cukr. Nic jiného nepotřebujete. Měl jsem voleje a různý druhý koření. Pak klasika, med. Med furt řešíme, protože my jsme takový medonoši. A kupovat ten klasický medík, medožrouti, co koupíte v krámu. Tady takovejhle medvídka, to je málo. Za prvý si ten čaj uděláte tak, že vlastně už šetříte, takže váš vlastně každý čaj je šetřivej s medem. To furt řeším a nemůžu přijít na to, jak to řešit. Musím to nějak vymyslet. Kdyby někoho něco napadlo, jak vozit med. No, poraďte. Jak vozit med, aby ho bylo aspoň třeba na týden kilo a půl. A nebyl ve skle. Nebyl ve skle a byl skladnej. A byl skladnej, jestli něco prostě nemůžu na to přijít. Citronky, což je důležitý, citron jsme taky vozili, ale on vám hnije a není to dobrý. Tady to je fakt cestovní citronka. Výborný hostice dělají takhle, dneska už konečně přemýšlej, že jo, to dělá dobrý, to koupíte kremskou nebo to. A pak jedeme hodně denaturovaný potraviny, jako jsou těstoviny, polívky, yum yumy polívky, nebo takovýhle ty do hrnečku. Jinak yum yum prodávají i tady, na Islandu. Jo, je ten 125 korun, to jsme udělali video nákup v krámu. A čaje klasický používáme pytlikový. Jo. Dřív jsme používali kafe, který já piju jako Turka, klasický, obyčejný standard, komaňský, ale teďka jsme Teď jsme přešli na drip it, zkoušíme to poprvé. Už jsem si na to zvyk. Zkoušíme to poprvé. Jedno kafe stojí 15 korun, 18, no, do 20 korun stojí jedno kafe. Na 3x ho zalejete, to je tady na Karla, akorát tu jsem vykoumal, na 3x mu to chutná. A myslím si, že to je účelný a je to dobrý i jako dárek dávat motorkářům a takhle, je takový vkusný a neurazíte, když někomu něco poděkuje, tak mu dáte takhle, což je dobrý. Doporučujeme, dělají víc druhů, my máme Brazil a Kolumbia. A Kolumbia, netrhá se to, voní to a já teda nepiju kafe, ale je to dobrý, no. Není to nejhorší, prej. Což by bylo všechno. Rum, klasicky, jedeme rum, bez toho, ale máme vždycky flašku a zjišťujeme, že už přestává stačit. A to se to záleží podle zimy. No a to je vaření. No a teďka mobily. Natáčení videa, jo, což je docela složitý. My jsme takový jako fajšmekři, takže máme dvakrát GoPro, na Islandu, osmičku, na Islandu si myslím nevyužitá. Pak máme ruční stabilizátor, ruční, kde máte ten tří osej, nevytáhl jsem ho ani jednou. Na minulém tripu jsem ho vytáhl, dělal jsem s ním takový jedno video, ale myslím si, že asi ho přestanu vozit, začnu si ho používat pro svoje domácí videa. Jako s Lenkou? Ne, tak mě sem tam něco baví a takový. Potom máme klasický no-name kamery z Alzy nebo z AliExpressu. Ty jsou takový účelný na takový ty videjka malý, když chcete třeba mít, že vlastně projíždíte jako na motorce takový to tak to prostě máte, zmášete a nemusíte tahat kameru. Jenom na tuhle věc používáte tady tu věc. Což dobrý. Se asi taky vyřadí, pak no, všechno zastane GoPro potom asi. No. Přesně tak. A možná časem telefon nějaký dobrý s přední kamerou zadní a zjistíte, že vlogy. Svítíme si ve stanu tady žárovkou z AliExpressu za dolar, vynikající věc. Jsou tam 3 AAA baterky. A vydrží to. Vysvítí to, parádní. Když tady jsme si moc nesvítili, pak tady je světlo pořád. No, tady je světlo pořád. Jak vozíme vodu? Vodu vozíme tak, že prostě si máme lahev a myslím, že jsme to vykoumali, že nám stačí 3 litry. Jak na večerní čaj, kafe, tak i si uvařit jídlo. 3 litry. Jo, plus každý má svoji flašku, jo, to je asi napití. 3,5 litru nebo 3 čtvrtě litru na motorce. No. Zatím nám stačily 3 litry. Ale už jsme si taky ve vedru něco dokupovali, ale na to vaření vám to stačí. No. To spíš si kupujete sladký limonád. No, přesně tak. No. Helmy, šubrtka, výborná. Já mám, zatím drží. No, já mám LS2 metro, katastrofa, vyprodám, nebo to nikdo nekoupí, prostě pryč. Odešla tady prostě. Odešlo, hledí, upadlo, prostě, to už je minulý rok, tak ta helma není dobrá. Mlží se vám předek, oni vám říkají na výstavě, nemlžíte, keci, musíte mít klasický pinlock, ten jedinej funguje. Ta jejich superfolie k hovnu, to vůbec nepomáhá. Akorát to, keci. Ale to je tak nějak všechno. Fakt minimalizovat. Takže možná ještě co se týče, fakt dobrý je mít nějaký velký internetový balíček, co se týče internetu do ciziny, do Evropské unie. Já mám 30 giga. Já mám 35 giga a zbývá mi možná tak 7. Ale já jsem takový, že si v lečer zalezu a hodně lezu na net a takhle brácha zase to používá na točení. Takže takhle. Potom doopravdy důležitá věc, powerbanky. Hodně, jako já mám 20, 10, nestačí to. 25, 10 a
jako určitě do příštího tripu jdu aspoň do nějaký 50, jo. Nebo možná ještě víc, už, možná i do 250. No, už jsme viděli fakt, že prodávají, dá se koupit dobrý. Důležité, aby měla rychlo nabíjení, protože vy přijedete někam a potřebujete to vysát tu zásuvku a rychle to nabít. Takže se, když už chcete rychlo nabíjení, fakt nějaký hodně a hodně velký kapacity. Ale uvědomit si, že těžko nabijete rychlo nabíjením baterii na motorce. Ten alternátor to prostě nedá. Protože když dáte klasickou zásuvku, která jde vám tam 3 volty, no, zapalovače, já mám víc, mě to pojistka nepustí, tak to tímto nenabijete. Protože obyčejná nabíječka z zásuvky třeba pouští víc, takže tím to budete nabíjet pomalu. Kvůli tomu nemohli požádat drona. No, to nám prostě to je, takže přemýšlet o tom, že když máte rychlo nabíječku a máte velkou kapacitní baterii, tak vám to motorka prostě nenabije. To vy nabijete jednou, takže už dopředu přemýšlet, jak to udělat, někde v kempu a už nabíjet, jo. Přijet a okamžitě. Vždycky jednou za 2, za 3 dny, když to ne na divoko někam do kempu a dobít si prostě no, powerbanky. Motorky to prostě neutáhne. Přes noc se to dobije. Jako určitě. Klasicky z elektriky. 220 to dobije, ale prostě a nechtějí to ani zaplatit. No, to se dá jako prostě, no. Ale my, takže my máme dohromady 1 25, 10 a ty máš 20 a 10. No. Takže máme dohromady kolik to je? 50, 60 a bez šance. Málo, málo, prostě to je málo. Víc, nejradši bych tahal autobaterii. Třeba to dobíjet interkomy. No, ono, no, telefon, a hlavně dneska ty telefony mají baterky a ty to vytáhnou prostě, to je šílený. No. Baterky do GoPročka, ty jsou vybitý za chviličku, takže... Tady úplně záhadně na Islandu vůbec se vybije rychle baterie. Jak v telefonu, zima, tak prostě ve všem. Ta zima to dělá, ta prostě to likviduje. Jo. To vám to ukáže a máte, ona má vydržet třeba hodinu, vůbec, 35 minut a umírá. Lékárna, rychlosti, důležitý je takhle, antibiotika sebou. To vozíme, vozíme. Širokospektrální určitě. Potom nějaký léky na bolest, nějaký fakt dobrý léky na bolest. Nemá cenu brát sebou nějaký Ibalgy nebo Brufen, ale fakt pořádný léky, který doopravdy tu bolest. Potom určitě je Paralen, když člověk dostane teplotu, tak aby se rychle vypotil. Vizinky jsou dobrý na oči, to je důležitý. Dobrý je mít nějaký leniluj nebo nějaký krém na držku, protože tady u toho moře, jak je slano. Protože pořád, chcete vypadat jako já. Jo. Vitamíny, magnézium hlavně se používá, používáme hodně. To jo, když jedete dlouho, tak to je fakt důležitý. Hodit dvě tablety ráno a dobrý. Je to dobrý. Na sračku. No, na sračku to je strašně důležitý, jako... Imodium používáme, že jo, nebo respektive tady bratr použil. Jako fakt bez toho to nedá se někdy, má to chytí. A to je tak asi důležitý všechno. Samozřejmě klasická lékárnička Motoplus používáme, izraelský obvazy, který jsme nepoužili, ale to máme. Ale máme, kdyby se něco posralo. Kdyby se náhodou otevřená takhle v Rumunsku, brácha to vzal do lesa a nebejt kufru, tak asi měl přelámanou stehenní kost na několikrát, takže... To jsem měl štěstí. Takže ten je fakt dobrý, no, jako, takže... Takže na tohle to nepocenit, to prostě, bohatě, fakt, no. A hlavně vědět, co má člověk dělat, když se fakt něco posere, no. Ne tam jako líte tak nudle v bandě. Což je výhoda mýho zaměstnání, že prostě asi bych věděl, co mám dělat, no. Možná teda, no možná, snad jo. Člověk reaguje nějak. Důležité je asi znát telefonní čísla nějaký, ale v dnešní době internetu prostě to zjistí. A nešetřete na pojistkách. To jo, no. Prostě když někam jedete a vás stojí trip, řeknu třeba, já nevím, 1000 euro dohromady komplet, počítám. Většinou se platí v euro. 1000 euro, dejte těch 100 euro a pojistěte se. Vždycky se pojistěte. Jízda na motorce není braná jako rizikový sport, takže to je v pohodě. Jako jo. Prostě se fakt pojistit, to je strašně důležité. Dneska třeba znovu, my vždycky se pojistíme. Teď pojistka a mělo by to vykrýt převoz motorky. No, doufejme. Mělo by to snad vyjde to, jo. A, ale na zdraví, kompletně, hlavně na to, že když na jste péči, někde, kdyby náhodou, no, jo, můžete si potom mít peníze lepší nad standard, abyste měli lepšího doktora. Že nemusíte vás tady montovat nějaký prostě člověk, co není moc zdatný, ale můžete si zavolat primáře, který chce dvakrát tolik peněz a ať vás na vás dělá von, jo. Fakt nešetřete na těch pojistkách, to je strašně důležitý. A říct si, je, teď jsem dala 15 za pojistku, houby, ať stojí o 500 korun víc, ale máte jistotu, že fakt... A radši se zeptejte vždycky na fóru, kdo jakou má pojišťovnu, jako když někdy musel plnit, jako tak... Protože, jaký jsou zkušenosti, no? Jaký jsou zkušenosti? Já mám teda všechno od Aliansky, nechci tím, ale jako já jsem spokojený, jo. Ale mám pojistku, jsem si dělal u Airbank teďka na tu motorku. Ty jsou Alianska to na AXu. Tak uvidíme. Ale uvidíme, jak to s nima dopadne. Zatím se jedne, jako že jsou fakt jako za to, že to, co my jsme hodně zaplatili za pojistku, tak zatím to snad dopadne dobře, no. Zatím se k tomu staví. Udělal jsem si 2 pojistky. No. Jo, jako fakt na to nešetřete. Čím vy jedete horší dráhy, nechte se pojistit. To bych to ukončil, to pojištění. Dal kartáček, mejdlo, no, ale minimatický. Moje cestovní kartáček, teďka jsem rozjel nový systém zubní pasty.
Výborný. A naprosto dostačující. Doporučuji doopravdy vlhčený toaletní papír. Jo jo, na penis. Prostě, na všechno, prostě jsou fakt dobrý. Perlička jede velký bomby, perlička s krtečkem. No a hygienické ubrousky jsou důležitý, když jste někde v lese dva dny se nemejete. No, tak... ale oni jsou ty hygienické pro ty mimina a pak jsou toaletní papír, takový vlhčený toaletní papír a ten je ekologicky odbortelný, takže ten můžete vyhodit v lese a nemusíte a nemáte z toho černý svědomí, že no. Se to neto, že jo. Jinak takhle jo, já celou dobu na motorce většinou jezdím s brejlema. Vždycky brejle, nepoužívám ten stínič. Můžu říct, že do té doby, než jsem najel na Island, na tenhle trip, tak to fungovalo. Tady to nefunguje. Tady prostě jedete chvilku světlo, super, pak to začne pršet, tím pádem vám to prší, můžete si to stáhnout, tím máte, to je na hovno. Takže asi úplně přejdu z brejlí na klasický kšilt. To používám já, pořád ten vnitřní, protisluneční. A prostě... Nevím, no. Záleží, co bude, jaký to bude trip. Někdy, když bude z nějaký to trapný komínování, ježdění u nás v České republice, tak samozřejmě brejle a seru na to, jo. Ale když někam už jako hůř, nějaký horský trasy, tak prostě to je na hovno. Brejle, to můžu říct, teda, no. Jako dobrý je mít asi, my to musím říkat, modulární helma, to vyklápěčku, že kvůli mluvení, když mluvíte, potřebujete mluvit s lidma, tak vám rozumí, jako že se s nima domluvíte, jako nemějte obavy z toho, že neumíte anglicky nebo takhle. Oni taky neumějí. Já umím trošku anglicky, no, trošku německy, spíš rusky a domluvím se. No, oni taky neumějí, ty místní, všichni nikdo neumí. A hlavně v dnešní době slátru, protože no. My jsme se bavili s tou policajtkou a museli jsme to překládat do islandštiny, páč jakoby jsme se anglicky nedomluvili prostě. Jo, takže, ale lidi jsou tady vstřícní, jako to, mimo těch teda, co vás chtějí oškubat. No. Takže to bude video k tomu, co používáme. Nepoužíváme vlastně nic zvláštního. Ale chtěli jsme to natočit, co kdo používá. No. Většina věcí je z Česka, žádná zahraniční výroba, možná ty hadry akorát, a ty se svědějí všechny no. V Číně, takže to je jedno. 5 litrů kanistr na benzín, stačí. No. Ale možná je to zbytečný. Možná tady. Je to zbytečný. Ale kdybychom ho měli tam na tom prvním tripu, jak jsme dojeli na sucho, tak člověk jel s pocitem, že nebyl ve stresu, no. Že mu dojde benzín, ale takže asi jo. Pak jsme to plánovali, takže to vyšlo. Takže to vyšlo, přesně tak. No a co se týče ještě vařiče, asi skončíme s bombama, ne asi, ale určitě, a přejdeme na klasický vařiče, na pevný, na benzín, na ty kapalný paliva, jako jo. Ne asi, ale určitě, příští sezónu bomby skončí a půjdeme na tohle, protože to je lepší. Jde o to všechno zmenšování, že? No, benzín máte v nádrži, naftu vytáhnete z traktoru, petrolej je všude a vařič, prostě bomby skončily. A ono důležité, že když máte bomby, a záleží, kde jste jako vysoko. Někdy ta bomba ona pálí míň, když si doplňujete víc, pak rychlejš utíká, prostě končíme s bombama. Hotovo. Přecházíme na benzín.